Český rozhlas Dvojka. Zprávy. Pohodové dopoledne. Prezident Miloš Zeman vítá rozhodnutí svého amerického protějšku Donalda Trumpa zastavit přijímání uprchlíků. Oznámil to Zemanův mluvčí s tím, že ani český prezident nechce dlouhodobě přijímat muslimské migranty a teď má ve Spojených státech amerických spojence. Nový šéf Bílého domu pozastavil americký program pro přijímání uprchlíků na 4 měsíce. Zároveň až do odvolání zakazuje vstup na území USA běžencům ze Sýrie a dočasně také návštěvníkům z dalších 6 převážně muslimských zemí. Trump řekl, že jsou opatření namířena proti teroristům. Podle kritiků jsou ale v rozporu s americkou ústavou i mezinárodními úmluvami. V únoru se do Česka chystá saský předseda vlády Stanislav Tillich. S premiérem Bohuslavem Sobotkou z ČSSD má mimo jiné jednat o možnosti uspořádat v květnu výjezdní zasedání saské vlády v Praze a dále také o spolupráci v energetice, bezpečnosti a při modernizaci dopravní infrastruktury. Právě doprava patří mezi tradiční témata česko-saských vztahů. Policejní spolupráce Česka a Saska se pak zaměřuje především na boji s distributory pervitinu, kteří tuto drogu dopravují z Varen na českém území do Německa. Sasko navíc dlouhodobě upozorňuje na organizované skupiny zlodějů aut, kteří německé vozy rozebírají a jejich díly potom prodávají v Česku. V České republice stále přibývá míst, kde se objevuje ptačí chřipka. Virus byl zjištěn například v Olomouckém, Jihočeském, Libereckém nebo Královéhradeckém kraji. Konkrétně na východě Čech to bylo v Hradci Králové a Náchodě, zatím ale stále ještě jen u volně žijících zvířat. Která chovaná druhy drůbeže jsou nejohroženější, to říká ředitel krajské veterinární správy v Hradci Králové, Alžantř. Nejcitlivější na tento virus jsou z doma chovaných zvířat krůty, následují slepice. Odolnější proti tomuto viru jsou kachny a husy. Inkubační doba je 1 až 2 dny a úmrtnost na toto je velmi vysoká, kolem 90%. Kvůli srážce vlaku a osobního auta je zastaven provoz na železnici mezi Jabloncem nad Nisou a Libercem. Dopravu tam zajišťují náhradní autobusy. K nehodě došlo v Doubské ulici na přejezdu Bez závor. Světelná i zvuková signalizace ale podle prvních zjištění fungovala a řidičí nedbal. Při nehodě se lehce zranil on i jeho nezletilý spolujezdec. Chlapce museli z vozu vyprostit přivolaní hasiči. Všech 150 cestujících z osobního vlaku je v pořádku. A ruští poslanci zmírnili zákon o domácím násilí. Jeho mírnější formy budou při prvním nahlášení brány pouze jako přestupek a ne jako trestný čin. Trestným činem tak už nebudou například facky ani pohlavky. Původní zákon státní duma zpřísnila teprve v červenci loňského roku. Rodičovské sdružení ale změnu kritizovala kvůli obavám, že rodiče půjdou na 2 roky do vězení i za plácnutí dítěte. Podle oficiálních statistik je v ruských rodinách každoročně fyzicky napadeno 26 tisíc dětí a 2000 z nich situaci řeší sebevraždou. Každých zhruba 40 minut pak v Rusku po fyzickém útoku v rodině umírá jedna žena. Počet obětí ročně dosahuje 12 tisíc. Počasí. Máme většinou zataženo nízkou oblačností. Slunce a modré oblohy si užívají jen na horách anebo na severovýchodě republiky. Podle předpovědi by se nízká oblačnost měla pomalu rozpouštět i v Čechách. Zatím se ale tak neděje a proto teploty zůstávají jen mezi -6 a -2 stupni. Na horách je kolem nuly a v místech s malou oblačností měří i +1 stupeň Celsia. Vítr vane mírný jihovýchodní až jižní, v západních a jihozápadních Čechách potom slabý. Dopravní informace. Na 106. kilometru dálnice D1 na trase Praha-Brno havarovalo v levém jízdním pruhu jedno osobní vozidlo. 2 osobní auta se střetla v Praze na Lužinách na světelné křižovatce Jeremiášova Smíchovská a 2 osobní auta havarovala také na průtahu Bludovem na Šumpersku na křížení Lázeňské s ulicí 8. května. Tolik zprávy a Zdeněk Vesecký. Český rozhlas Dvojka. Když je sobota a když je krátce po 11. hodině, tak nemůže následovat nic jiného, než že za malý moment se prostřednictvím rozhlasového spojení vydáme do dějiště tobogánu, ale pokud jste se do Českého rozhlasu nevypravili, můžete aspoň nahlížet prostřednictvím našeho internetového videopřenosu na adrese dvojka.rozhlas.cz. No a teď už přepojujeme do studia 1.
Hezké dobré dopoledne. Krásné dobré dopoledne. Jsme tady v plné síle, v přímém přenosu, nejenom na dvojce Českého rozhlasu, ale zdravíme i vás všechny, kteří nás sledujete na webu. Takhle tleská osmdesátka těch šťastlivců, kteří se sem dostali. V přímém přenosu začíná Tobogán, u mikrofonu Aleš Cibulka. Hezké dobré dopoledne vám všem. Dámy a pánové, chce se mi říct hezké slavnostní dopoledne. Jo? Víte, že vždycky, když mám kravatu, děje se něco speciálního. Dneska ji teda nemám, ale je ještě speciálnější taková událost, která nastala, a to, že přímo do přímého přenosu dorazil můj bratr se švagrovou. Jo? Klidně tleskejte, oni jako mají povolání, kdy se jim netleská, ano. Do Toboganu přicházejí zhruba jednou za 20 let a to už se teda musí něco dít. A to, když tady sedí, jo, tak to znamená, že ti hosté, kteří jsou právě teď v zákulisí, opravdu budou stát za to. Dámy a pánové, nevím, jestli vy to tak máte taky, já stoprocentně, ale jsou lidé, kteří nás provázejí našimi životy. Ani je nemusíme znát, někdy jste je třeba ani neviděli na vlastní oči, ale můžou to být spisovatelé, herci, zpěváci a tak nějak prostě patří k našemu životu. Máme rádi jejich písničky, máme rádi jejich literaturu, máme rádi jejich divadelní, filmové role. Dneska bude tady v Toboganu slavit muž, který mám pocit ještě, než jsme se seznámili, tak jsme se znali, protože znám ho od dětství. Díky jeho písničkám, díky tomu, že část života strávil ve stejném městě, jako my dva s bratrem. Zkrátka a dobře, do mého života stoprocentně patří a proto, když za pár let přijde jeho sedmdesátka, tak jsem se rozhodl, že mu věnujeme ten dnešní tobogán. Dámy a pánové, pan Vaby Daněk! Krásné dobré dopoledne. Vaby Daněk tady u nás v toboganu. Vítej! Přichází rovnou s kytarou. Tohle je tvoje místo. A toto je můj mikrofon. Dobré odpoledne přeju všem. Vaby, zkus dopoledne, ono to bude lepší, ale takhle pár minut po 11. No, my se zdržíme ještě, bych řekl. No, jo, dobrá. Už ti řekli o tom mejdanu, co potom následuje. Ano, aha. Předpoledne, prosím. Předpoledne je krásný. Vaby, prosím tě, uvědomuješ ty si vůbec jako svoji zodpovědnou roli v této společnosti, protože tvoje písničky lidi milujou, teď nemyslím jenom Rosu, ale ostatní. Já třeba zjišťuju zajímavou věc, že některé tvé písně chápu až teď v pozdním věku, takový Nevadí, Outsider Waltz a tak podobně. V těch 15 já jsem vůbec nevěděl, o čem to je, dneska už tuším. To bez pochyby. Mimochodem, když se bavíme o tom Outsider Waltzu, tak u mě to byla spíš jako předjímání. Já jsem tehda, já to psal, když mi bylo 35, a jsem nemohl tušit, jak se budu každé ráno cítit, jo, při pravidelné hygieně. Jo, takže to jsou taky, jako to jsou mé výmysly, které se naplnily. Bohužel. Prognostik si byl asi dobrý, ale je to tak, že teda písničky, které si zpíval před 30 lety, když zpíváš dneska na koncertech, už jsou prostě jiný? Že je tam v tom, víš, ten prožitek a to, že ta ranní hygiena už je opravdu jako, než se vůbec do té koupelny dostaneš, že jo? No to je, ale víš co, a než se vůbec donutíš, abys něco se sebou dělal, jak to říkal, kdo, teď nevím, někdo velice modrý říká, to už je ten věk, kdy už si nespomeneš, co říkal, předtím, ale už ani kdo. Že stojí před tím zrcadlem a říká, neznám tě, ale umeju tě. Ano, pro posluchače u rozhlasových přijímačů to byl takový slabší potlesk, tleskal jen mladší. Jo? Takže to bylo takový, jako ty ještě neví, o co jde. Vaby, my dneska máme speciální příležitost, a to se prosím vás podívejte, teď ne na mě, ale na Vabyho. To je poslední příležitost, kdy ho na veřejnosti vidíte, ano, ještě jako mladýho kluka, protože další tvoje vystoupení bude až po tom inkriminovaném 30. Ano. lednu. Tak, přesně. Já tomu říkám první jízda na 8 gumách. A bude to přesně 9. února v kulturním centru Zahrada. Ano, v kulturním centru Zahrada. Ano. Já to nebudu upřesňovat, ono to je na webu všecko. Takže si se na to těším, jak to bude vůbec, jestli bude ten plyn fungovat, jestli brzdy budou fungovat, prostě jestli ty gumy nejsou už nějaký jako vachrlatý. Uvidíme. My ti budeme přát, abys na nich jezdil ještě hodně dlouho, prosím tě. Ale já je sjedu až na plátno.
Babi, dnešní tobogán bude patřit tobě, tvým narozeninám. Měl jsi šanci pozvat si své nejbližší, blízké kamarády. U některých tuším, proč tady jsou, u některých vůbec. A dokonce mám pro tebe i jedno překvapení. Sedí tady v publiku krásná, sympatická dáma. Ta přijde těsně před závěrem, v druhé polovině, a přinese pro tebe šokující informace. To jenom, abys věděl, na co se máš těšit. Ano, to já se těším na šoky, hele. V podstatě už nic jiného neznám. Než to těšení. Ano, ne, myslím, než ty šoky. Jo, takhle. Tak ještě jeden šok bych si dovolil před první písničkou, protože já jsem si říkal, jak jinak slavit, než tím, že nám zaspíváš. Já mám pro tebe dárek. Ale. Jo, a to není žádné jako rozhlasovej, nebo to. Já jsem pro tebe vymyslel, včera jsem byl nakupovat a koupil jsem ho pro tebe. A to je speciální věc, říkal jsem, ať si kluk taky pochutná, ale bejt to před lety, tak ti koupím nějakou dobrou flašku. No. Ale ty nepiješ. Nepiju už 7-8 let. Taky vypadáš dobře, rozumíš? Já jsem já se těším, až taky dospěju do toho stádia, ale... No to, k tomu se musíš propít, ale víš? Podívej, dělám, co můžu, ale já jsem si říkal, co by ti udělalo radost, a potom jsem si vzpomněl, že si nedávno vyprávěl, že tak, jak se člověk těšil třeba na dobrý pivíčko, nebo na dvojku, nebo něco, no. Že ty to těšení taky máš, ale na něco zcela jiného. No, myslíš kafe? Ne, kafe ještě. Něco jiného. Prosím tě, já tady poodstoupím do zákulisí, koupil jsem takovou tašku, v který se běžně dává flaška, a tady máš, prosím tě, ke svým narozeninám něco ode mě. Prý ti to teď dělá největší radost. No, tak přátelé, prosím vás, já vám to musím rozkrýt. Neříkej značku. Ano, je to smetanový... Neříkej značku, ale bylo to drahý. Ano, je to smetanový jogurt Farmářský Bíry a je toho kilo. Ano, to je... Tak to dopadá, když člověk chce být v třeskutě vtipný. Já jsem kdysi říkal, protože se snažím jíst zdravě, tak jsem říkal, napsal mi pan Havlíček, inženýr Havlíček mi napsal jídelníček, a prostě ze začátku to byl strašný opr, strašně to bolelo, protože ať jsem snídal bohatě, tak jsem se těšil na dopolední bílý jogurt, jo, který jsem v životě nevzal předtím do huby. No, mimochodem, prosím tebe, Aleši, tenhle ten jogurt není pro mě, protože ten je plnotučný. Ty seš na tom až takhle blbě, já to jsem ještě, ten je plnotučný. Promiň, já jsem ve stádiu, kdy jsem bílý jogurt taky ještě nikdy nejet, ano. No, ale zase, když máš ty narozeniny, vstaneš toho 30. řekneš si, jak já se dneska rošoupnu, dám si plnotučný. Jogurt, ano, plnotučný, přesně tak. Dáme, tak pánové, jo, děkuji moc krát. Není za co, já ti ho tady schovám, ať se máš na co těšit. Vaby, můžu poprosit, všechno je připraveno, o první píseň Vaby odkládá mikrofon. Dámy a pánové, posloucháte Dvojku Českého rozhlasu v přímém přenosu ze studie 1 z Pražských Vinohrad, a s první písničkou v dnešním toboganu přichází, právě zastrkuje kabel do kytary. Jo. Je tady to? Tady někdo malej přede mnou byl. Tak já teďka, prosím vás, ta písnička, kterou zahraju, tak není až tak profláknutá, taky už není nejmladší, konec konců stejně jako já, ale jestli moje žena poslouchá, nebude ráda. Nicméně, a možná bude, uvidíme. Nám se to tady tak jako sešlo, všichni hosté budou zpívat písničku, která souvisí s mužem, dokonce s úspěšným mužem, teda vím já a Samson určitě, Žalman. Já jsem to proflák. No. Ne, prosím tě, ještě řekni Oldu Wiesnera a to překvapení a můžeme jít domů všichni, jako já tady dělám překvapení 14 dní, zpívej, mami, prosím tě. Takže úspěšný muž. Býval si celkem slušnej kluk, tak trochu frajer, trochu suk. Přesto si mýval rovná záda. Pak přišly trable školních let, začal si obeznávat svět a přitom tušit, co se žádá. Hlavu si naplnil učením,
názory nechej zkušený, chceš-li být úspěšný muž, tak kuš. Snad vinou porážek a ztrát začal si donášet a lhát, tak jak jsi to kolem sebe viděl. Víc nežli dávat bylo brát, jen před těma, co zmíval rád, snad ze začátku si se styděl. Říkal jsi, snaď se červenat, za úspěch je třeba servát, chceš-li být úspěšný muž, tak buš. Je pravda, možná budeš šéf, hromádka zrní, hora plev, malinko dobrý, hodně špatný. Tvůj velký plat tě bude hřát, pár lidí bude se tě bát, jenže co ti to bude platný? Sníst můžeš jenom to, co sníš, ať si kde si někdo je víš, lepší než úspěšný být, bude asi žít. Žít, normálně žít. Dámy a pánové, milí diváci, milí posluchači, Babi Daněk, tady u nás v Toboganu, na dvojce Českého rozhlasu, v Toboganu, který dnes věnujeme nadcházejícím kulatinám. Babi Hodaňka, Babi usedni, děkujeme za první píseň. Usedni a za malou chvíli usedne další host, kterého ne jsme pozvali. Jak jsem říkal, Babi měl možnost kohokoliv vyslovit a toho jsme pozvali my. U tohoto muže já spojitost s Babim prakticky zatím nenacházím, ale uvidíme. Dámy a pánové, pan Oldřich Wiesner. Oldřich Wiesner přibíhá Symfonickým studiem 1. Krásné dobré dopoledne, pane profesore. Oldřich Wiesner, vítejte tady u nás v Toboganu. Babi Daněk, přátelské obětí. Posaďte se u nás, pánové. Pane profesore, tady předávám mikrofon. A hned se ptám na to, co mě tedy zajímá opravdu nejvíc. Co vy dva máte společného? Tak všichni víme, co děláte, pane profesore, co točíte, ale že jako byste byl nějaký písničkář tak, nebo spal pod čirákem, to teda já nevím. No, my máme hlavně společné. Společných těch 70 let. Já jsem to tady nechtěl vytahovat, ale... Já jsem vždycky svým přátelům říkal, tak ještě, aspoň ještě jednou tolik, když měli narozeniny. No, ale kamarád, to je už nereálné, docela bych řekl. No. To je nereálné. Ale dneska ta medicína už my je se tak... známe 70 let, teda necelých, protože Babi je o 4 měsíce starší. Starší, no, tak jako... Ne, ale já to teda uvedu na pravou míru. Já bych vám věřil těch 70 let, no. Jako že jste leželi ve stejné porodnici, ale to by si tam Babi musel ležet opravdu hodně dlouho a Olda by musel přijít předčasně nějak, abyste se setkali v inkubátoru, nebo já nevím, to snad ještě nebylo tenkrát, já nevím. Takže bych tomu dodal, paní Zázorková říkala, na stáří není nic pěkného, ale je to jediný způsob, jak se dožít déle. Ano, ano, jak se dožít vysokého věku. Hele, to velmi krásně to řekl, nebo zaspíval Robert Křesťan, každý by chtěl do nebe, ale umřít to zas ne. Mně se líbí, jak těch sedmdesátníků padají ty moudra, ale kde se ty dva seznámili, furt nevím. Teď jsem si uvědomil, Oldo, já nevím, jestli to znáš, ale víš, proč staří muži dávají rádi a ochotně dobré rady? Ne. Protože už nemůžou dávat rádi a ochotně špatné příklady. Jak jste se vlastně seznámili? Ano. Oldo, to je právě věc, no. Vy jste mladší, tak pan to je... Sovák zase říkal...
stáří má své nesporné výhody, jenomže si nemůžu vzpomenout, jaké. Já to říkám proto, že si taky nemůžu vzpomenout, kdy jsme se poprvé viděli. No prosím ale... tebe, Oldo, my jsme se viděli poprvé v klubu Fábičku u Evičky Kocmanovi samozřejmě. Na některým tvým představení Cizinec, tuším, že to bylo, anebo ještě možná ještě dřív. Potom po druhé jsme si viděli, a to jsem ho přijal vyloženě za svého, na chatě, na Teslácký chatě, to je myslím Horní Řetín, že jo, kdy jsem poznal, že Olda je nejenom mistr dubbingu a mistr herec a pan profesor ještě ke všemu, že jo, tak on je totiž taky mistr muzikantského Tetrisu. Já vám vysvětlím, o co se jedná. Muzikant, když jede na koncert, tak potřebuje do jednoho auta dostat všechny muzikanty, všechny nástroje, nějaký ten aparát. Takže vždycky se to tam skládá jako Tetris. A takhle jednou před tou Teslou, před tou chatou, zastavil Peugeot, je 107, 207, že jo? Což je opravdu, není to velké auto. A z toho auta se postupně vysypalo. Tady Olda Wiesner, Hendulka, tady jeho žena, Bertík, Viktorka, Aneška. Aneška vlastně, ano. A dva psy. To byla 205. Dvoje velký lyže, dvoje malý lyže a saně. A plus teda jako bágly, že jo. A to jsem opravdu, stál jsem tam v němém úžasu, říkal jsem si, to snad není možný. Tenhle ten člověk, snad ani člověk není. A, no my jsme, no, a pak, já si jenom, jak jsme jeli nahoru jednou a nabrali jsme Viktorku naposledy, měla tam svoje místo a ona říkala, kde máte Ferdu? A spod kufru a tašek se ozvalo, já jsem tady. Ano, ano. No my jsme se poznali a si pamatujem, že jo, v tom klubu ABC ano, samozřejmě, ano. Aby chodil na, se koukat z portálu na naše představení ano. A my jsme zase poslouchali. Já si vzpomínám, já snad to můžu říct, tak my jsme vždycky něco slavili, ne vždycky teda. No ale a jo, jestli občas myslíš. Občas jsme něco slavili ano. A tak to bylo strašně hezký a snad si můžu dovolit říct, že jsme pak skoro nebyli schopni mluvit a vyslovovali jsme velice těžko. A no unavený jste byli, já to chápu, samozřejmě. No, a Vavi tak jako mluvil trošku a teď dostal kytaru a ozval si ho melodický nádherný hlas, tak jako zub naráží. No, to jsem nespíval. Jako kdybychom celý večer neseděli a nepili. No, jo, no tak to jsou prostě ty naběhaný, prosím tebe, ty jsi taky neartikuloval, ale já si myslím, že Fortunáta by stihnul v každém případě. Fortunádo. Pardon? Fortunádo, že byl vynikající. Tvůj no. Fortunádo, poprask na laguně. Já zas neslyším. Fortunádo. My jsme jednou hráli a měli jsme takový výpadek, bylo to ve dvou, to s Lábkovou. A my jsme vypadli a já jsem to divákům přiznal a říkal jsem, víte, my bychom mohli mít nápovědu, ale já nedoslýchám. Já bych mohl odezírat, ale já se blbě vidím. Ne, tak já vidím, že vás spojuje mnohé. Každopádně už jenom jako by milovníci písniček a znalci textu, jestli si Vaby začínal svou nejslavnější píseň slovy tak jako zub naráží, tak to musel být hodně kránu. Dámy a pánové, no, teď furt naráží. Já bych ještě se rád zmínil o tom, my jsme přijeli k tím na chalupu a co myslíte, že nám nabídli k večeři? Jo, Daňka. Jo, Daňka. To nebylo k večer, bylo to k obědu a bylo to na rožní a bylo na roštu a bylo to opravdu, musím říct, jakože přijela rozlehlá, protože to už měli větší auto, to měli, myslím, 805. Přijelo jich víc prostě a sežrali nám celého Daňka. Ale my jsme se přičinili také a nám to bylo a pro nás to bylo potěšení se na to koukat. Mně se strašně líbí, jak chlapi si moc přesně nevybavují, kde to bylo, s kým to bylo, ale značky aut, kterýma tam dojeli, ví naprosto přesně i po těch letech. To mě fascinuje. Dámy a pánové, je tady další gratulant. Další písničkářská hvězda už se chystá. Jaroslav Samson Lenk. Krásné dobré dopoledne.
Hezké dobré dopoledne. Hvězdy se scházejí. Vítejte tady u nás v Toboganu. Tady je mikrofon před vámi. Jaká byla cesta ze Starého Plzence? Pořád ve Starém Plzenci? Pořád ve Starém Plzenci. Dobrý den. Cesta byla krásná a akorát po cestě jsem měl tu nechutnost, co mají v KFC. Pak jsem tam nic nenašel jiného otevřeného. Prosím vás, nejeste to, je to strašný. No. Tak v tuhle chvíli nevím, já jsem zvyklý na to, když někdo udělá reklamu, ale jak mám reagovat teď? Ano, říkali mi, Samsone, já bych se od vás chtěl za Český rozhlas distancovat. Dobře. A jedeme dál. Chcete ještě říct značku té pumpy, u které jste byli, nebo něco konkrétnějšího? Ne. Já bych se radši zeptal, jsou nevázaný střely, to je krásný. Vaše setkání s Vavim, jak vy se vlastně znáte? Někdo mi možná řekl, to budou konkurenti, to bude nějaká konkurence. Ne, my jsme se tak potkali u toho písničkářského života, my jsme všichni rostli vlastně z té neznámosti, dá se říct, z okrajového žánru. A on je vlastně mým písničkářským otcem, protože já byl vždycky zkovaný v těch kapelách, v tom Hoptropu a v těch Mákách. A jednou jsme na nějakém večírku, jsem mu tam hrál nějaký písničky, a on říká, hele, proč nehraješ sám? A mně to bylo takový divný, proč jako sám. A on mě bez varování, když ta Porta rostla, bylo tam první těch 4500 lidí, to bylo ještě na tom menším výstavišti, tak on mě bez varování vytáhl prostě před ty lidi a zahraj to tady. Tak od té doby on mě vlastně vrhnul jako písničkáře. Dalo by se to tak říct. No, a hlavně totiž mě zaujal, to je jediný z písničkářů, který se uhrál do bezvědomí. To jde? No já to tak mám, já většinou hraju a hraju a někdy se přistihnu, že se probudím a ještě hraju. Jakože... Ale tak jako tehda v té Plzni na tom výstavišti, jestli se nemýlím, tak jsi měl kolaps nějaký. No, já jsem prostě šel hrát a najednou jsem zjistil, že ležím a vnímali mi jenom oči a jinak se mi tělo nehýbalo, tak mě odezla rychlá. A když jsem se ptal pana doktora, co se to stalo, protože tam najednou takový, kres mě projel takový jako elektrický proud, a už jsem zase byl jako v pořádku. Jo. A on mi povídá, no, máte to štěstí, holky jinýho nemají, tak ty umřou. No, u vás to mozek na chvíli vypnul, už nemohl, no. Já jsem původně vás tady chtěl poprosit o píseň, ale teď nevím, jestli vůbec můžu, je tady lékař? Já bych přesně úplně nevěděl, jak, a jednu písničku zvládnete, jako, když tak dejte nějakou kratší třeba? Já jsem od té doby, co jsem skolouval, zahrál asi tak 100 000 písní. Tak to ono... Za stolik času nemáme zase, jo? Jako... Dobře, tak... Ne, tak jako můžu dát píseň. Ano, která to bude? Co jste vybral? A protože on je skromný, ani mi neřekl, že to je dnešním 70. nám říká, přijď točit tobogán. Jo. Ani mi to neřekl, že to... On to dost tutlá, no. No, protože každý je starý, jak je cítit, že? Ale ono tam... Já tady dneska nebudu... Tak já bych udělal tak, nevyslujte, že nevyslujte se, zase vás klepne a nedospíváte. Ano, přichází Jaroslav Samson k mikrofonu. To je ten Vaby, jak jsi říkal, tady byl nějaký prcek přede mnou. Pojď, teď zase musíme ten mikrofon dát níž. A takhle s tím pohnem. Poradí si s tím. Ano, dámy a pánové, dvojka Českého rozhlasu, to je stanice, kterou posloucháte. Je tady, řekl bych, sjezd písničkářů, Vaby Daněk slaví, Oldřich Wiesner, který umí rovnat bágly a děti do auta. A teď vám hraje a zpívá Jaroslav Samson Lenk. A protože ty už tady jednou úspěšně může zpívat, tak já dám druhýho. Jsem zralý a úspěšný chlap, vlastním Chevrolet, Mazdu a Saab. A sám Donald Trump, ještě když býval Trump, zpíval druhý hlas k mým písním spam. Zasvitnul Nojový chlap. Jsem zralý a úspěšný muž, už i v Oxfordu hráli mi tuž. Směj se jak chceš, moje bříško a pleš svědčí o tom, co dosáhl jsem už. Já zralý a úspěšný muž. Fuj, vaše whisky to ti jelení luj. Jo, nájer koňák, má i ajzeboňák. Ty boné, jasná pojmuj. Jsem zralý a úspěšný muž. Buď to odejdi, anebo kuš. Já 12krát svět, projel jsem tam a zpět a všem ženám slíbal jsem růž, jenomže nějak jsem v prdeli už. Jaroslav Samson Lenk, my děkujeme.
tady u nás v přímém přenosu toboganu. Mně se líbí i to srovnání, jak před týdnem jsme tady si stěžovali jako my čtyřicátníci, jo? Teď je to sjezd o 30 let starší a je to ještě veselější, ale až budou za týden devadesátníci, to bude teprve sranda. Je tady... Jste v pořádku, je vám dobře? Vy jste... No, mě to tady připadá jako na gerontologickém srazu, no ale dobře, tak... Pardon, jenom to jste řekl při pohledu na jeviště nebo do hlediště? Spíš na tom jevišti. Vy tady čestně vybočujete, tak... Tak, abyste, pánové, si nepřipadali tak staří, pozvu někoho, kdo z vás bude nejstarší. To je hezký úvod, teď asi nepřijde, ale je to pravda. Dámy a pánové, další hvězda, Pavel Žalman Lohonka. Krásné dobré dopoledne. Další host tady ve studiu 1. A přichází rovnou s gratulací za Babim Daňkem a předává, a to rovnou možná stojí za komentář. Vítám tě v toboganu, hezké dobré dopoledne. Ahoj, dobrý den. Hezký dobrý den. Předal knihu mužu Pavel Žalman Lohonka 70 jar písniček a povídání. Standa říkal, že už to má. A to nemá, ale já si to přečtu znovu, možná je to jiný tato. Já jsem zapomněl, že mám být na mikrofonu. Je to na jiném papíru. Já teďka přemýšlím, že bych si odběh. Já mám totiž taky knížku k 70. a nevím, jestli jsem ti ji dával. Nedával. Bohužel ne. Ale tak vydržte vteřinku, povídejte si. Ne, to si klidně dí, my tě tady nějak výrazně, jsou to sice tvoje narozeniny, ale jestli potřebuješ, to zase, jo ne, jak ti to vyjde, tak se vrať, babi, kdyby... Pro rozhlasové posluchače on opravdu odešel, no ale tak jako... Nevadí, Pepe. Ano, hlásí se pan profesor, vy si já taky potřebujete... Já bych si taky šel zakouřit, prosím. A prej jsou folkaři smutní, jo? Ne, to je veselá parta, vás budem zvát častěji. Pavle, prosím tě, jak ty jsi se... Mimochodem mi prozradil neskutečnou věc, že to je 10 let, víc než 10 let, kdy jsme v toboganu slavili tvoje šedesátiny. Šedesátiny, no. A loni... Byl tam někdo? Nebyl? Tady paní se hlásí. Babi Daněk se vrací. Ano, a jde opravdu s knihou. Pánové, vyměňte si vzájemně své knihy. Ano, před chvílí, já jsem sice přečetl titul knihy Pavla Žalmana Lohonky, ale celý titul tvé knihy bych si netroufl. Já bych ti to ani nedoporučoval. Ono to má podtitulek. Právě. No. Může se to, myslíš, že by se to mohlo ve veřejnoprávním rozhlase? Podívej, vzhledem k tomu, co už tady dneska všechno zaznělo, a že ty můžeš už všechno. Ty můžeš ale už ta knížka se jmenuje, je to takový krédo naší daňkovského rodu, jmenuje se Neublížit s podtitulem a neposrat se. No. Takže nějak... Takhle je to. Ale jak se takhle, to i filmy se jmenují hůř jako to. Jednou to je jsi to pravda, tak nazval, no jistě, je samozřejmě. Pavle, prosím tě, vaše spojení, kdy vy jste se viděli, jaký vztah k sobě máte vy dva, proč si tě babi pozval? No spojení, no, jsme se potkali, myslím si, někdy v 81. nebo 2. roce. Tak nějak, člověč, já vím. V té době byl babi velká hvězda na Portě a my tam tenkrát přijeli 6 minesengrama a on mi řekl, hele, se mi líbíš. Ano, tak my jsme si to říkali tak jako v podstatě bez jakýchkoliv postranních úmyslů, abych to teda vysvětlil. No, ale zásadní věc je totiž ta, že my jsme nějak jako, hele, my jsme se potkali na několika písních totiž. Že ty máš, tuším, Časně ráno mrholí, to je Illy Morning Rain, že jo, já mám Záda hladí ranní déšť, pak jsme ještě něco jsme, na něčem jsme se potkali, pak jsme to zkoušeli zpívat jako po sobě, oba jsme se zamotali příšerně do těch textů a pak, co si vzpomínám, byli jsme u tebe na... A začali jsme se navštěvovat navzájem. U tebe na Vosadě, ještě na Modrá... Už zapomínáš. Ne, počkej. Já jenom vím, že jsme byli druhý ve falešném zpěvu tehda. To byla soutěž ve falešném zpěvu a my jsme opravdu se poctivě
celý odpoledne jsme dřeli píseň, abychom ji zaspívali falešně. No nešlo to. To nejde. To je strašné. Jsou jiný zpěvačky, který to mají zadarmo, ani neví jak. To je... A ještě na playback. Samozřejmě pro mě byl Babi takovej vzor toho písničkáře, který vlastně plynule přešel z té trampské písničky do toho folku a něco podobného jsme dělali dřív jako s Mines Engrama a on mi vlastně řekl něco podobného, co řekl tobě. Že jeden časem potom začal jezdit sám, když jsem odešel od Mines Engru, než se založila ta první kapela Aspol a tak prostě jsme si nějakým způsobem vždycky vyhověli a vždycky jsem uznával jeho písničky. A... Já jsem vlastně takový George Martin. No co, no, ty jsi jeden z nejlepších producentů a nevíš to, víš. Epstein vyloženě. Jsi objevitel, teď budou mnozí mladí čekat, víš, jako že je uvidíš a řekneš jim, jdi a zkus to sám. Objevuješ ještě? Je co objevovat? Hele, máme tady vás, úžasné bardy současnosti, je nová mladá krev? Jsou noví Daňkové, Samsonové, Žalmanové? Jak je to, pánové? Jsou člověče, ale jsou jiný, hele. Musím říct, že... No. Kdyby byli stejný, bylo by to strašný. Ne, myslím, myslím to, že my už to... Schátrli už teď za mladá, ale... Ne, ale já to řeknu takhle, já na to koukám a zjišťuju, že oni jsou teda fakt jiný, ale jsou. A nedávno za mnou přišla redaktorka a říká, a vy si myslíte, že ten folk ještě nějak bude frčet? Já jsem říkal, posloucháte Tomáše Kluse nebo Ksindla? Říká, no, já říkám, no tak to ten folk asi frčí, když je Tomáš Klus Zlatý Slavík, ne? Ona mě šumila a říká, jo, tak to je folk, jo. Aha. To bylo velký překvapení, jako no, ale... Tak já si myslím, že je, že mladí jsou a že jich docela dost, akorát, že prostě se tomu začíná říkat jinak. Ale počkej, abych to vysvětlil, oni jsou, ale ty parkety, které by oni rádi, tak ty jsou zatím ještě obsazené. No dokonce jeden z nich říkal, to by mě zajímalo, kdyby už taky budeme slavní. Já jsem říkal, až ty starý chcípnou, no ale... Dnešní tobogán, to je lekce upřímnosti, to je nádherný. Pavle, ty jsi tak jako chopil mikrofonu, že rovnou půjdeš zpívat, vyšlu tě, anebo... Ano, tak asi budu zpívat. Ty jsi vypadal, že chceš ještě něco říct, víš, jako ne. No tak on to ještě řekl za mě tedy. A řekl to tak pregnantně, že jako budem vědět, jakou píseň... Pak je jedna věc, že ty mladí, jo? Ano. Oni nemají takovou příležitost a nás vlastně udělala Porta. Ano. A v té době jsme byli tak jako trošku taková ta šedá zóna napůl zakázaná a na té Portě, třeba v Plzni, tam jezdilo až 30 tisíc lidí, tak to se dneska prožívají některé rockové kapely, tak to jsem si už dávno. To už máme dávno to už máme za sebou. Dneska tak, už jste na jogurtech. Dámy a pánové, milí posluchači. Ve studiu 1 Českého rozhlasu v přímém přenosu toboganu Babi Daněk, Olda Wiesner, Jaroslav Samson Lenk a k mikrofonu a ke kytaře právě přichází další písničkářská hvězda Pavel Žalman Lohonka se svým příspěvkem do dnešního přímého přenosu. Taky si připojuje kytáru. Jo, napřed kytáru. Ano. To oni musí napřed stáhnout, aby to nebouchlo. Už je to tam, ano. Je to tam, tak. Já jsem hodně přemýšlel, co bych dal. Písniček mám taky hodně, ale... Protože jsem z jižních Čech, jsem z Budějovic a hodně jsme dělali s Mines Engrama lidové písničky, tak mám tady jednu pro vás, kterou bychom si mohli zaspívat společně. Budete ji znát. Je to vlastně písnička, která mě provází celou tu dobu a dodnes na koncertech se s ní loučíme. Ale samozřejmě my se ještě neloučíme. Nezacházej slunce, nezacházej ještě, já mám potěšení na daleké cestě, já mám potěšení na daleké cestě. Já mám potěšení mezi hory doly, žádnej neuvěří, co je mezi námi, žádnej neuvěří,
co je mezi námi. Mezi náma dvouma láska nejstálejší a ta musí trvat do smrti nejdelší a ta musí trvat do smrti nejdelší. Trvej, lásko, trvej, nepřestávej trvat, až budou skřivánci o půlnoci zpívat, až budou skřivánci o půlnoci zpívat. Pavel Žalman Lohonka a společně s ním smíšený sbor diváků tady ve Studiu 1 zpíval i Jaroslav Samson Lenk, Babi Daněk, ten i doprovázel na kytaru, i Olda Wiesner zpíval. Tady v přímém přenosu toboganu. Já bych řekl, taková toboganová porta dneska, ale kdy jste to viděli, že by tolik tolik hvězd se sešlo na jednom jevišti, na jednom koncertě? Pavle, míváte vy to, že seš tam ty, že je tam Samson? No, dřív to bylo častěji, protože jsme měli na sebe víc čas. A dneska se vídáme často na těch festivalech, ale po vystoupení každý chvátá, protože má třeba ještě další vystoupení a už je starší pán a starší paní. Ale dřív to bývalo, my jsme se tenkrát dělili o všechno, o cigarety, o holky, o jídlo, vlastně úplně o písničky, my jsme byli taková jedna rodina folková. Ale dělit se můžete i nadále, Babi má velký jogurt, hele, z toho se najde no, všichni. Hele, ale... Já ho dám v plén potom, jako si to, no, já myslím, že teďka v tom ty ho dáš věku... v plén a myslíme mém plenky. A budete se dělit i nadále. Pánové, pánové, tady zatím na jevišti chybí dáma a ta za malou chvíli přijde, ale já jsem si předtím připravil jednu takovou jako otázku na vás, na všechny, Babi, a to je velké překvapení pro tebe. Rosa na kolejích, bezesporu tvoje nejslavnější písnička, hymna, neznám nikoho, kdo by ji neznal. Ale já jsem se zamyslel nad tím, víš, a to je i otázka pro tebe, jestli to vůbec víš, kdy se vlastně píseň Rosa na kolejích odehrává. Jo? Jestli je to v květnu, v září, v červnu, Rosa na kolejích. Ty tam popisuješ přesně, co se děje a to je moje otázka. Pánové, chci od vás 4 tip, nejlépe ideálně přímo datum, kdy se odehrává, kdy ten jazyk naráží na vylomený zub, kdy Pajda dobře hlídá, co to je za den? Je to 24. srpna, prosím tě. Ty jsi to řekl s takovou jistotou, že mi to... Píšu 24. srpen, to je 8, viď? Ano. Mikrofon putuje dál. Pane profesore Wiesnere, kdy se odehrává Rosa na kolejích? No pro mě vždycky, když ji slyším, takže každý den. To je hezká odpověď, myslím, že bude v každém případě správná. Bude správná, ano. Ta je správná. Co Jaroslav Samson Lenk, kdy se odehrává Rosa na kolejích? Vždycky, když mi ukradnou boty. Můžem si to jako přesně, jako datum, kdy to je? Bývá to koncem září, nebo když o ně přijdu na nějaký večírku. No tak... konec září plus všechny večírky. Jasně, Pavle. Kdy se odehrává Rosa na kolejích? Já bych to typoval na červenec, protože si myslím, že je nejvíc Rosy v červenci. A je to snad jediná Babiho písnička, kterou taky umím. To seš teda outsider. Já umím tvoje minimálně 4. Tak 3 zapomeň a jste si kvit. Ano, to je pravda. To přijde. Chlapci, a já se připravuju na to, že až vy oba dva zemřete, tak já budu čerpat z vašeho repertoára, umím asi 20. To je výborný. A já slibuju, že uděláme vzpomínkovej tobogán, jestli si budeš něco pamatovat. Dámy a pánové, máme tady 24. srpen, máme tady konec září a máme tady červenec. Rosa na kolík. Mě to napadlo, jako, že to není zas až tak úplně normální jev a proto jsem kontaktoval svoji úžasnou kamarádku, kterou všichni dobře znáte. Dámy a pánové, meteorologka České televize, paní Taťana Míková. Táňo, krásné, dobré dopoledne. Ahoj, líbám tě. Ahoj, ahoj. Tak tohle to je Babi Daněk, to je dárek pro tebe.
Ano, Táňa s Oldou. Pánové, povstali, co by jeden gentleman. A já poprosím Pavla, aby teď předal mikrofon. Táňo, já jsem totiž vznesl na Táňu, já jsem řekl meteoroložka, ty jsi šéf meteoroložka. Že jo? A taky ještě klimatoložka, to budeme potřebovat. To je, jo? Jasně. To já nevím. Ale já jsem Táně psal a říkal jsem, prosím tě, kdy nastane ten jev, že je rosa na kolejích. Je to normální, anebo může být? No může být rosa na kolejích, to všichni známe, ale otázka na tebe je teď teda smrtící jako na dámu, která tomu rozumí, kdy se odehrává píseň Rosa na kolejích. Tak ještě než prozradím to, co jsem vyzkoumala jako klimatoložka, tak řeknu, co se vlastně v té atmosféře odehrává. Tak představte si, že teplota s největší pravděpodobností radiačním ochlazením musí izotermicky klesnout pod teplotu rostného bodu. Ale nesmí to být pod nulu. Táňo, promiň, ale tohle víme všichni. Já potřebuju vědět... Ty základní informace neopakuj, to je logický. Pokračuj, to mě zajímá. Zatím jsem ti nerozuměl ani slovo, ale já se budu víc soustředit. Čili izotermická, izobarická teplota klesne před pod někam? Jasně. Jde o to, že je jasný nebe a ono se hrozně v noci ochladí vzduch. Jo, takhle. Tak. Je to úplně to samé, co jsem řekla předtím. Ale takhle, promiň, takhle jsem tomu rozuměl i vy všichni. Ano, tak ochladí se v noci? Tohle nastane? Tak. Jakou roli v tom hraje třeba teplota kovu kolejnic a kdy jel vlak předtím? Jako jsou to koleje, kde jezdí pravidelně vlaky? A nebo je to nějaká odstavená kolej? Vaby, ty bys to měl komentovat, protože ty víš, který koleje to jsou. Právě. Prosím tebe, to jsou ty koleje, o kterých zpívá pan Suchý, dobyčí vlak do městských jatek měl ukončit mé trápení. Tak tady ty koleje jsou nepoužívané téměř. On tam čekal jsem dlouho a vlak však stále nejel, jestli si vzpomínám. To je totiž důležité. Nejsou to používané koleje. Protože ten vlak, kdyby projel, tak by tu rosu setřel. Tak, jo, vidíte rozbor, to je, tady Pajda dobře hlídá, to je vědecká tady studie. Táňo, pokračuj, kdy teda, připomenu, 24. No. srpen, konec září, červenec. No a tak já jsem dělala ten klimatologický výzkum. Ano. Vzala jsem si klimatické tabulky, dokonce i atlas podnebí jsem si vzala na pomoc. A zjistila jsem, že největší pravděpodobnost výskytu rosy je od srpna do října, ale pořád je to při té teplotě nad bodem mrazu. 24. srpen, úplně ideálka. No, jestli ona ta písnička nevychází fakt z reálných podmínek, třeba tam ta rosa jednou byla. Dámy a pánové, připište si do svých zpěvníků, že rosa na kolejích. Někdo říkal září, že jo, tak ano. Ale to vlastně taky. To vlastně taky září je taky trefa. Ale teda musím říct, že nakonec i ten konec července by přicházel v úvahu. Protože, víš, Aleši, ono se říká svatá Anna chladna z rána, jo, tak po 26. už to mohlo být. Abychom nevynechali Oldu, tu svatou Anu. Abychom nevynechali Oldu, on říkal každý den, takže je to taky v pořádku. Takže je to taky v pořádku. No, hlavně nesmí přimrznout, to já pak nerada jezdím autem. Ano. Počkej, takže rosa, abych tomu rozuměl, a to se netýká, a je něco jiného rosa na kolejích, nebo normálně rosa na trávě, nebo když už je rosa, tak je všude, a to, co jsem říkal s tou teplotou kolejí, a tohle to je úplně jako mimo. Rosa se na trávě tvoří radši, protože tráva má v sobě tu vlhkost, tak ona vlastně jí ta tráva jakoby dodává a pomáhá v tom, aby se ta rosa vytvořila rychleji. Počkej, a rosa, když se tvoří, si vybere, kde se vytvoří. Jasně. Nejdřív se vytvoří tam, kde má hodně vlhkosti. Jo. A ty koleje přijdou na řadu až po trávě. Tak. Čili až kdy, ne, to už zaujalo i pana profesora Wiesnera, protože... Ne, ale nech to žáku, Cibulko. Já jenom, vy se snažíte pořád, já myslím, že to je vytvořený obraz nádherný, rosa na koleji, že vůbec to nesouvisí s podnebím, ale o tom, co je, že jo, dřív v životě nebyla rosa, nebo se nemluvilo o rose na koleji, že jo, rosa byla na trávě, nebo někde, ale rosa na kolejích je všeplotnej obraz. To prostě, a ptal se, kdy to je? Ptal jsem. Jistě, babi řekl přesně 24. srpna. Se odehrává píseň. On si pamatuje, kdy se mu vylomil ten zub. Prosím tě, pamatuješ ty si tu atmosféru, babi, kdy si tuhle písničku jako psal? Vybavíš si, kde jsi seděl, co jsi dělal? Ano. Vznikla za půl hodiny nebo za týden? Zcela přesně to vím, psal jsem to ve Zlíně na Morisáku. Ještě jako to, že... My jsme totiž, ono je to obecně známý, ale tahle ta píseň je víceméně psána na objednávku. Což je, teda trošku ji to dehonestuje, ale byla to vnitřní objednávka. My jsme tehdy měli kapelu, která se jmenovala Rosa, bohužel tehdy Gottwaldov, omlouvám se. A
A já jsem psal vlastně znělku sonet pro tu kapelu, jako prostě, že to budeme hrát na začátku nebo na konci, nebo tak vůbec, ale že to bude mít souvislost s Rosou. No a v podstatě ta Rosa na kolejích, to je podružný obrat totiž. Protože tam je podstatný ten začátek. Podstatný je tak, jako jazyk dále naráží na vylomený zub, tak se vracím k svému nádraží, abych šel zas dál. Já jsem vlastně ten obrat trošku ukrad. To je totiž část projevu indiánského náčelníka, tuším, že se jmenoval Seattle, jako to město, v Bílým domě, kde on říkal při projevu, tak jako jazyk stále naráží na vylomený zub, tak my stále narážíme na porušování našich práv bílými osadníky. Mně to přišlo, já měl tehdy možná opravdu vypadlou plombu, nebo no, co, jasně, říkal jsem si, ty vole, ten Indián má pravdu. Ne, tak, já bych to možná, tam přišlo. Publikum se bojí i tleskat, protože ještě chvilku si o tom budeme povídat a tu písničku, ale možná by si měl složit teď po letech poslední sloku, kde bys vysvětlil, že je vlastně psaná na objednávku pro tu gotwaldovskou Rosu. Začátek je kradený, vypadla ti plomba a odehrává se to 24. srpna, jak potvrdila klimatoložka Táňa Míková. No to je, vidíš, člověče, bude to teda trošku problém to se sumírovat dohromady, ty tak, to aby se to dohromady. K tomu ne, nějaký ty obraty a bude to. Ale uděláme volný verš. No, ale teďka, prosím vás, teď na okamžitou objednávku to nedokážu. Ne. Dáme ti na to, prosím tě, 10 let a při tvých 80. chceme slyšet novou verzi Rosy na kolejích s tou poslední třetí slokou. Dobrý, no, bude to vabydaně unplugged, no. Ano, Pavel. Zapomněli jsme říct jednu důležitou věc, protože Standa je velice skromný člověk. Písnička Rosa na kolejích v podstatě je nejúspěšnější tremská píseň všech dob. Jo, takže... 20. století, prosím vás. Babi, troufnu si říct i 21. století, 100%. Táňo, ale já bych se tě neptal jenom na tu meteorologii, klimatologii. Mně se strašně líbí, že jsi zajásala, když jsem ti řekl, jaká tu dneska bude sestava. Ty jsi známá tím, že máš ráda hudbu, sama zpíváš. Co říkáš téhle sestavě? Je to šálek tvé kávy, tato hudba? Posloucháš pány? Úžasná společnost. Já miluju všecko, co zpívají. Ale teda ještě, jestli můžu dodat jednu věc k té Rose. Ano. Snad, já vím, že se tady pasuju do role toho, kdo sem vlastně tak moc nepatří, jo, ale vlastně ta Rosa, to je písnička, na který já jsem poznala, že ze mě nikdy nebude kytaristka, jo. Já jsem takový ty jednoduchý, to jsem si vždycky Ačko, Dčko, Emi, Ami, no jasný, no. Je mi to jasný. No a fakt to jsem nedala, nikdy. Je to tak prosté. Táňo, za to, že si udělala ten rosový výzkum, budeš teď mít zdarma hodinu od Vabyho Daňka, on si veme svou kytaru a vybrnkáš si Rosu na kolik. To bude stačit, hele, stačí na to 5 minut, opravdu. Je to velmi prosté, akorát prostě najít ten akord, ten hmat a chromaticky posunout no. Po... Aby jsme tady neseděli do těch 80. No ve vysílání už to nesmí. Dobrá. Ale jak jsi říkal, F5, F6 to mám na klávesnici, na počítači, to je i na kytaře. Já neumím hrát na kytaru, ale to se takhle jenom mačká a hraje se Rosa. Ano, ono se to mačká samo, člověče, nějak. Jako, když ale já dám, to... Hele, já dám enter a hraje mi to celou písničku. Ano, nevím, co vy máte za nějaký starší kytary. Dámy a pánové, milí diváci, milí posluchači, dnešní slavnostní tobogán s těmito hvězdami. Ano, Žalman kouknul smutně na hodinky, je to žalostné, budeme se loučit. Ale ještě předtím, samozřejmě, správná odpověď na otázku z minula. To jsme tady mluvili se samými čtyřicátníky a já jsem se ptal, který z těch čtyřicátníků nebo čtyřicátnic, o kterých tady byla řeč, bude mít ty narozeniny nejdřív. Správná odpověď kolegyně herečka Andrejka Elsnerová a to 5. února. Kdo odpověděl mailově jako 33. a vyhrává, pozor, slavnostní list s podpisy všech hostů minulého týdne, tak to je Marie Pechová z Jihlavy. Gratulujeme, tleskáme a posíláme odměnu. No a je tady dnešní otázka. Odpovídejte opět na tobogan@rozhlas.cz a já se vás ptám, bude to samozřejmě otázka na jednu z písniček Vabyho Daňka. My jsme si tady povídali o tom, že jedna z jeho písní začíná tím obrazem, co se děje při pravidelné ranní hygieně. To se tam zpívá. Jak se správně tahle píseň jmenuje? Stačí napsat tobogan@rozhlas.cz, odpovíte jako 33. slavnostní list s podpisy,
této hvězdné sestavy poputuje na vaší adresu. Dámy a pánové, za týden je tady Tobogán v pyžamu, protože bude první sobota v měsíci a to jsem si pozval herce Jiřího Dvořáka. Jo? Aby to nebylo pořád o těch narozeninách, ale jemu shodou okolností přímo v tu sobotu bude 50. Jo? Takže vidíte, že 40, 70, 50 a tak dál a tak dál. A pozor, důležitá informace, která se týká vstupenek. Mám pro vás všechny dobrou zprávu. Vstupenky budou nově v prodeji v budově Českého rozhlasu, v reprezentační prodejně Českého rozhlasu a to už od 2. února od 10 hodin. A můžete si koupit vstupenky nejenom na Tobogán příští, ale i na jakékoliv další. Pozor, vy, kdo nejste z Prahy, je to velmi jednoduché. Podíváte se na internet na radiotéka.cz. Tam si zaregistrujete, kdy chcete přijít a ty vstupenky si prostě vyzvednete kdykoliv v týdnu v prodejně Českého rozhlasu anebo v sobotu přímo před Tobogánem tady na recepci. Takhle jednoduché to bude, počínaje 2. únorem od 10 hodin, takže buď to prodejna Českého rozhlasu nebo radiotéka.cz. Dámy a pánové, kdo chce rosu na kolejích? Hlásí se všichni. Vaby, neunikneš tomu. Dámy a pánové, z dnešního Toboganu se loučí Taťana Míková, meteoroložka, klimatoložka, odbornice na rosu na kolejích. Jsem rád, že dorazil Pavel Žalman Lohonka. Děkujeme. Jaroslav Samson-Lenk. Oldřich Wiesner. Pane profesore, tak mě napadá, vás ta sedmdesátka čeká. Beru vás do Toboganu v pyžamu v květnu. Domluveno? Ničeho se nebojte, pyžamo, já vám to pak vysvětlím. Od mikrofonu se loučí Aleš Cibulka. A závěrečná píseň, tu bude mít na starosti oslavenec a ten, kterému patřil dnešní tobogán, pan Vaby Daněk. Je to velmi prosté. Já jsem se tady pokoušel paní Taťáně vysvětlit, jak se to tam hraje. Dobře. Tak jako jazyk stále naráží na vylomený zvuk, tak se vracím k svýmu nádraží, abych šel zazdál. Přede mnou stín se plouží a nad krajinou krouží podivnej pták. Pták nepomrk, tak kde toho šlápni, ať vidíš kousek světa, neslyším. Vzít do dlaně dálku, zase jednou zkus. Telegrafní dráty, krása, hrajou ti už léta. Nekonečně dlouhý, monotónní blues. První moje, druhé vaše, je ráno. Nohama stíráš rosu na kolejích, máme i aranž. Pajda dobře hlídá po cestný, co se nocí toulají. Co si radši počkaj, až se stmí, a pak šlapou dál. Po kolejích táhnou bosí a na špagátku nosí celý svůj dům. Deku, no dobře, tak do toho šlápni, ať vidíš kousek světa. Zjít do dlaně dálku, zase jednou zkus. Telegrafní dráty hrajou ti už léta. Nekonečně dlouhý, monotónní blues, teď víte už jak. Je ráno. Nohama stíráš rosu na kolejích, a ještě jednou. Nohama stíráš rosu. Dámy a pánové, hlavní oslavenec dnešního tobogánu, pan Vaby Daněk. Se rozvést? Zdeněk Štěpán. Děkujeme.
No a je tady fotografování, jak to dneska uděláme? Za oslavence, nebo zůstanete sedět? Kde máme pana fotografa dneska? Máme fotku připravenou.